Doufám, že se vesele bavíte, dámy a pánové, a doufám, že mě také sledujete někde zpoza bazénu, protože to je v dnešní době a respektive v těchto vedrech velice ovlažující. Každopádně já se tady teď dotrápit a jdu vám ukázat svůj setup, který vlastně používám jak k tvorbě videí, ke hraní, tak i k své osobní práci. Každopádně se pohodlně usadte, dejte si něco dobrého k pití, případně k snědku a začínáme. Mé jméno je Frajer. Co se týče samotné skříně, tak tu bych úplně neřešil, protože si chci brzy koupit nějakou novou, lepší, včetně větráku podsvícených a podobně a podobně. Na co my se ale podíváme na základní desku, která samozřejmě je hlavním srdcem celého počítače a na které většina komponentů hlavně sedí a běží. Jako základní desku mám tady od MSI firmy B460M-Ačko Pročko. Jedná se o zcela výkonnou základní desku, já osobně si na ní nemůžu stěžovat, protože ona má výkonnost fakt obrovskou. Má kompatibilitu ještě i s i9, s 2080, 3000 už bohužel neunese, ale musíte brát v potaz, že penězky nebyly. Každopádně, já jsem s touhletou základní deskou velice spokojený a musím říct, že to je opravdu úžasná základní deska a můžu ji vřele doporučit. Hlavně jsem rád, že pan známý šáhl zrovna pro verzi, která samozřejmě je lepší a kompatibilnější. Jak se říká, zdroj je vlastně zdroj všeho míra, to znamená, že je to vlastně srdce tohoto počítače, této bedny. A v tuto chvíli máme Hexu Plusko 500 W. Zvolil 520, protože to chce, aby to mělo co nejvyšší výkon. Samozřejmě všichni chceme co největší výkon. A tenhle ten zdroj mi ho dopřává. Ale co je největší kalibr tohle, je tichost. Opravdu je vesmírně, ale vesmírně tichý. Nelžu. Je fakt tí. Samozřejmě procesor, já osobně mám Intel Core i5 a teď si určitě říkáte, proč jsi nekoupil i9, to je nejlepší. Prosím vás, když se mě pan známý zeptal, na co budu počítač využívat, tak jsem mu řekl hry, osobní potřeba, ale hlavně YouTube. No a jakmile slyšel tu editaci, tak mi dopřál tenhle ten procesor, který má 6 jader, 12 vláken a můžu vám říct, že to zvládá opravdu úžasně. Render, hraní, načítání, všechno je díky tomuhle malinkému procesoru. Což je to malinký stroječek s velkým srdcem a můžu vám ho jen a jen doporučit. Samozřejmě, kdo by potřeboval vidět menší detail, jedná se o i5 10. generace 400F. Jasné? Jasné. Dále vás určitě zajímá grafická karta. Do budoucna určitě upgrade, ale zatím používám GTX 970 4GB od firmy MSI, což je vlastně Nvidia. To musíte znát, že GTX, RTX jsou Nvidiové řady. No a musím říct, že jsem velice spokojený s touhle grafickou kartou, má opravdu nesmírný výkon a je to opravdu znát. Každopádně do budoucna bych chtěl šáhnout po té 2000, protože jak je čisté, lepší výkon a modernější doba. Dále, co tady mám, jsou samozřejmě ramky, ty vás také zajímají. Aktuálně mám 16 GB RAM, já chci ale updateovat aspoň na 32. Vím, že mají taktiku 2400 Hz, ale já už bych chtěl šáhnout po těch 3000, ať to máme pěkně v rovince. Každopádně od těchto komponentů už krabice nemám, jinak bych vám je rád ukázal, ale ne od všeho můžu skladovat věc, že ano. Dále vás určitě zajímá disk. Mám SSDčkový i HDDčkový disk. SSDčkový je Adatadisk SX6000, nějak tak, a půl terabajtový, tak. A pak mám ještě HDDčkový, ale ten už je terabajtový. Tam si ukládám veškerá data, všechno. Ale primárně jedu na tom SSDčkovým, protože se jedná o ten nejrychlejší SSD disk na trhu. Je to taková ta kartička, co se přidává rovnou na tu základní desku. Tak to jenom takhle, pro info. Jinak větráky a takové kraviny jsou ty klasiky, nemám nic. Ale výhoda je, že jsou tiché. To by teda bylo k tomu počítači, takhle k tomu všemu. A jdeme dál. Určitě vás také zajímá, co používám za podložku nad myš. Tak ta je zcela obyčejná, mám ji od kamaráda, který prostě potřeboval vyhodit, jinak logo by mělo být někde tady. Jo, nevím teda, co to je za značku, není tady nikde napsáno, ať jsem se díval, prostě není. Každopádně je dostatečně velká, jde vidět tady na videu, že fakt jako s porovnáním s mojí hlavou je fakt jako obrovská. Každý mi říkal, hele, pořiď si nějakou velkou prostě podložku, je to nejlepší. Já jsem teda měl vždycky ty maličké podložky, jestli chápete, prostě jenom tak, jo, kdysi jsem hrával úplně bez podložky, což do dneška nechápu, jak jsem tak mohl hrát, ale hrával jsem, no a dneska už bych chtěl jenom větší, čím větší, tím lepší, samozřejmě.
Když už jsme načali tu podložku pod myš, tak by vás zajímalo, co mám za myš. Vy, kteří sledujete můj Instagram, určitě víte, kterou mám, ale vy, kteří nesledujete, tak pro zopakování, co vy na to. Já teda jsem šáhl po značce Nice Boy. Aktuálně používám jejich nejnovější myš, měla by to být teda nejnovější, jak vidíte, mám nějak zelené podsvícený. No a tato myš nese název Nice Boy M600, tuším, a jedná se o herní myš, která má právě takovou tu děrovanou designovku, je lehůčka, zvykal jsem si na ní asi měsíc, jo, by the way, takže v CSku jste viděli, jak jsem byl špatný, proto dlouho nevycházeli videa z CSka. Dneska už ani CSko nehraju, protože ti cheateři to prostě není hrozné, sice teďka vím, že tam něco takhle menšího vyšlo, ale nedá se to prostě, takže dokud nebudeme zase ve fullu týmu, tak Každopádně s touhle myškou se mi teďka aktuálně pracuje dobře, hraje se mi s ní dobře a celkově se v ní už nepotí tolik ruka a je to fakt úžasná myš, velice ji doporučuji. Neznámá značka, ale musím říct, že jsem šáhl opravdu správným směrem. Ke správné myši nám ale chybí ještě správná klavesnice. Do dneška jsem používal tady tuhletu, která je od značky GX Scorpion cosi, nevím už. A bylo mi to celkem jedno, že membránová, to půjde možná poznát i na zvuku. A jedná se prostě o klávesnici, kterou jsem koupil čistě z jednoho prostého důvodu. To, že to je membrána, o tom se asi bavit nebudeme, kdo dneska používá membránové klávesnice, co si budem. Ale jednalo se mi o to, že svítí zelenou barvou, protože jak jistě víte, mám myšku svítící zeleně, počítač, který brzy bude svítit zeleně, lampičku, která svítí zeleně. Potřeboval jsem i klávesnici, nezlobte se na mě, ale k zelenému pokoji, k zelené herní židli potřebujeme i zelenou svítící klávesnici, jelikož byla první v tom obchodě a jelikož zrovna měla svítící režim na zelenou, okamžitě jsem ji koupil. V té době asi stála nějakých 500 korun, takže za tu cenu úplně úžasná, ale jak říkám, chtělo to už menší update, takže jsem si pořídil zcela novou klávesnici. A není to žádná jiná než Nice Boy Oryx K300X. Mechanická klávesnice. Vždycky jsem chtěl mechanickou klávesnici, ale každý mi říkal Ne, dámy a pánové, Nice Boy je jedna z nejlepších značek, tohle není propagační video, jen vám říkám můj čistý názor. A já jsem se rozhodl pro tuhle klávesnici, která má RGB podsvícení, mechanická, a můžu vám ji tady aj krásně ukázat. Doufám, že se mi přitom nevypne OBSko, ale je fakt mechanická. Takže tak nějak, svítí teda těmahle barvami, já to zkusím ještě takhle ukázat trošku na kameru. Jo, je tam čistě tahle ta duová barva, ale můžu vám říct, že na to, že ji vlastním teprve první den, tak jsem s ním naprosto spokojený, cvaká dobře, nikdo ji v mikrofonu dokonce ani neslyší a to je to, v čem beru to velké plus. Myšku bychom měli, klávesnici bychom měli, ale v něčem taky musíme trošičku poslouchat ten nádherný zvuk a k tomu nám neslouží žádné jiné než tyto krásné HyperX Cloud jedničky, které jsem koupil z jednoho prostého důvodu. Chtěl jsem si koupit dvojky a teď vám řeknu, proč jsem to neudělal. Jelikož jsem tvůrce a i hudby, rád poslouchám hudbu, tak dvojky tuhletu funkci neměly. S dvojkama se prostě písničky poslouchat nedají. Já vím, že teďka budete psát komentáře, ale to není pravda, dálej se, to ty si vymýšlíš. Ne. Opravdu, já jsem člověk, který má ten sluch a já poznám, jestli je kvalitní písnička nebo ne. A v těchto těch jsem to poznal a ve dvojkách vůbec. Takže z toho důvodu jsem si koupil ty jedničky, jinak jsem je měl v té době za super cenu, něco kolem tisícovky jenom, jinak stály kolem skoro 2,5 až 3 tisíc. Takže mám je asi už třetím, čtvrtým rokem tuším a pořád fungujou, musím zaklepat. Takže za mě určitě doporučuji tyto sluchátka, pokud nějakou značku, tak HyperX. Co mě trošičku právě mrzí, což dvojky měly a tyhle to nemají, je ten 1/7 zvuk, ale s 5/1 je to taky v pohodě, si myslím. Akorát, že ona není napsaná, že je v tom, ale když jsem si udělal testy, tak tyhle ty sluchátka mají 5/1, jen to nemají uvedené nikde a nechápu vůbec proč. Ale to jenom takhle čistě k tomu. By the way, mám šedou barvu. Je třeba ale také mít nějaké zvukové zařízení, které bude nahrávat náš nádherný hlas a také celkově zvuky a bavíme se o tomhletom ramenovém streamovacím mikrofonu
a není to nic jiného než krásný Yankee JMC 1030 streamer verze. Takže vy, kteří jste mi to psali minule pod videí, tak jste měli pravdu a jde vidět, že máte pěkný postřeh. Tenhle ten mikrofon zhruba za 1500 korun v té době, když jsem ho kupoval já, tak musím říct, že je fakt kvalitní. Ten zvuk je fakt nezaplacený. Pokud chcete mít něco kvalitního, ale levného, doporučuji. Každopádně tenhle ten mikrofon má tu kvalitu, že má své rameno nastavitelné, jo, můžu si s tím fakt hýbat jak chcu, jo, je k tomu ještě zvlášť vlastně ten pop filtr, já místo něho používám tuhle tu vatu, která je na tom, a je to z toho důvodu, že tahle ta vata je mnohem lepší, nezabírá to nějaký oblouk navíc, jo, a má to stejný efekt. On je vlastně většinou proti větru se používá, proti menšímu šumu, ale mně to stačí a vyhovuje mi to. Můžu to samozřejmě mít bez toho, ale nač spěchat. Každopádně jenom ať víte, co mám zhruba za mikrofon a ten z té webky, ke které se za chvíli dostaneme, ho vůbec nepoužívám. Pak vás určitě zajímá zařízení, na kterém natáčím. Ano, bavíme se o kameře. Kameru mám od značky Sennheiser. Jelikož je trošičku nesmysl ukázat kameru na kameru, což fyzicky ani nejde, tak mám tady od ní alespoň tuhletu krásnou krabičku, kde mám veškeré příslušenství, které k této kamerce patří. Kamera je samozřejmě 4Kčková, já jsem sáhl po té dražší verzi, protože jsem prostě frajer, chápeš, ale používám ji výhradně ve Full HDčku, jenomže většina z vás si myslí, že tohle Full HD obraz není a já vám hned vysvětlím, proč se vám to tak zdá. Jedná se o to, že tahle kamera má funkci takzvané PC kamery, která je primárně a loknutá na HDčku, to znamená 1280 na 720, ale já přes filtr, přes OBSko, nastavím škálování na 1920 na 1080, což je Full HDčko. Ten obraz se sice trošičku zaostří, ale není to tak, jak to HDčko. Takže jak kdybych chtěl, tak spíše budu natáčet HDčko, ale kdybych pak vyrenderoval to video ve Full HDčku, tak by to vypadalo otřesně. Z toho důvodu to řeším takhle přes filtr. Ale je to mnohem lepší než kamera před tím, co jsem měl tu webkameru od Cam, co si nevím, co to bylo. Každopádně to byla hrozná. Tahle ta kamera je aj vodotěsná. Je to něco jako GoPročko, když to fakt přirovnám, je to doslova GoPro kamera, jo. Když vidím tohle, vždycky si vzpomenu na GoPro kameru, takže akorát je to prostě od Sennheiseru, ale musím uznat, že kvalita dobrá, uznejte sami. Dále nás samozřejmě musí nějak na té kameře vidět. K tomu používám úplně jednoduchou LED lampičku, kterou koupíte všude. Jejich spotřeba je A+. Je to taková ta bílá lampička, co vidíte, vždycky většinou se pohybujeme od 3 do 5 stovek. Je to taková ta lampička bílá nebo černá a dole ve skleněném tom si můžete nastavit jakékoliv RGB podsvícení. Já aktuálně mám nastavenou logicky zelenou. Je to takové to kolečko, jak to zapínáte na 3 režimy. Úplně obyčejná ta. Já bych vám ji ukázal, ale to bych musel zas kameru ukazovat. Já jsem s ní spokojený, můžete vidět, že osvětluje fakt dobře, ale je to prostě obyč, jo, nepotřebuju nic drahého, žádné ty streamerské kruhy. Možná do budoucna bychom nad tím popřemýšleli, ale zatím to dávám jenom na takových těch Lidl věcech, protože proč zbytečně utrácet, když i tohle funguje, samozřejmě. A tyhle ty všechny procesy by bylo dobré na něčem vidět. Tady můžete krásně vidět kus mého monitoru a jedná se o klasický Asus monitor 60 Hz za nějakých 2 až 2,5 tisíce korun. Úplně základní monitor a koupil jsem si ho, když jsem si tehdy kupoval svoji první bednu, tak jsem potřeboval na něčem čučet, ale nepotřeboval jsem zrovna utrácet dvakrát peníze. O čem samozřejmě přemýšlím je koupě nového monitoru a šáhnu asi buď to po 144 Hz nebo rovnou po 240. Ještě přemýšlím, uvidíme, jak se budou ceny pohybovat, protože na trh mají přijít nové 360 jako hercové. Tak jsem zvědavý a uvidíme, každopádně do budoucna by to chtělo mít nějaký update. Za tímhle monitorem mám ale ještě jednu obrazovku, což už je taková televize monitor. Tu mám na stěně přímo přidělanou a používám to jako sekundární obrazovku, když se třeba dívám na film nebo něco edituju a potřebuji mít dvě obrazovky. Každopádně na tu si ještě v budoucnu chci kupovat rameno, aby to bylo nastavitelné a podobně. Taktéž 75 Hz, prostě klasická televize, monitor, nevím, je to obrazovka, která má dvoj účel, funguje jak počítačový monitor, tak i televize, jo. Ale není to televize, je to fakt taková ta obrazovka, co se, většinou víte co, to se používá, když někdo má doma učebnu a doučuje, tak se to používá jako ta sekundární obrazovka, aby ten druhý se měl na ní dívat, tak to jenom takhle pro představu, jak to funguje. Každopádně je větší, je mnohem větší než ten monitor, já mám tady ten, tuším nějak 25 palců a tam to je nějak 80, takže fakt úplně, jo. Ale je Full HDčková.
a to je, to se vyplatí, že jo? Nebo dokonce 2Kčkově. Tohle by bylo všechno z mého setupu, takový ten setup tour, jak se říká. Každopádně, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, případně odběr, pokud se zde nový, anebo na to zanechat nějaký hezký komentík, co bychom mohli natočit příště. Já se na vás budu těšit opět v dalším videu, mějte se a ve zdraví, čus.